Tak čau, já jsem Josef Příš, jsem ze Slovomatu a jsem sem přišel, abych vám ukázal, nebo se spíš podělil o takovou zkušenost. Ve Slovomatu jsme právě migrovali na doktrínu a vím o některých z vás, kteří dělají na různých projektech, takže oni řeší docela podobný problém, že když ten jejich projekt vznikal, tak použili prostě nějaký dostupný nástroj, nějakou databázovou vrstvu, která v té době se třeba jevila jako dobrá, že programátoři s tím uměli. A když ten projekt prostl, tak najednou vznikla potřeba použít něco sofistikovanějšího. No a právě proto jsem se rozhodl, že bych tam tady prezentoval, jsme to řešili ve Slovomatu. Tak abych vám tady krátce představil, abyste vůbec měli představu, co v tom Slovomatu je, jak na tom pozadí, co bylo potřeba zmigrovat, tak my tam teď běžíme na nějakým firmním ORMku, který je postavený na Divi. Je tam nějakých 200 entit, 150 repozitářů přibližně a například v repozitářích se používáme DBFluent, který se pak, když se z toho získají data, tak ty se pak skrz Entity Manager, pak se z toho vznikají entity. Máme pod tím dvě připojení na Master a Slave. A máme nějaké vlastní řešení z second level cache, která teď třeba v 2.5 se doktríně už je jakože nativní. My tam máme nějaké prozatímní řešení. Takže tohle všechno jsme potřebovali nějakým způsobem jako zmigrovat na doktrínu. Jde to vidět? Jako to tady kontrast, co? To je taková ukázka, jak se to naše současné ORMko používá. Já jsem tam naschvál to slovo ORM v uvozovkách, protože když se na to podíváte pořádně, tak vidíte, že to trošku připomíná nějaký active record, že vytvořím entitu, tu nějak nastavím a pak přímo na entitě volám save, že, co to je. Jo, takže vidíte, že opravdu ta potřeba přejít na nějaký opravdu ORM je opravdu velká. No, to je lepší. Zase je to okna. To radši ne. Tak já vám popíšu, co tam je. To je ta ukázka repozitáře a jedné metody, která vytáhává nějaký data. A tam je vidět, že je to začít to používat. Je tam nějaký fluent interface, že já prostě vytáhám si nějaký data a pak nejdůležitější jsou tyhle dva řádky. Teď v podstatě říkám, že ty data, kterými Divi vrátí, tak každý ten řádek, to je tady, a mi projde skrz entity manager a entity manager mi pak vrátí entitu. Jo, takže nakonec z téhle metody pak leze pole entit. Tak, konečně se dostáváme k té migraci. A já vám ještě nejdřív povím o takové jedné věci, co ve Slovomatu máme. Jsou to páteční hackatony, které se konají asi jednou za 14 dní nebo za 3 týdny. A to je situace, kdy vy jako programátoři si můžete říct, tahle věc se mi nelíbí a prostě jít a přepsat jí. Prostě nemusíte dělat na produktových věcech a můžete si opravovat nějaké věci, kterými jste rozčilení a už je to potřeba nějakým způsobem refaktorovat. No a já jsem právě dostal za úkol, nebo ne za úkol, spíš jsem si to tak trošku vybral, protože fakt tohle je jako starý, to je, bych řekl, jako nejhorší část celého Slovomatu. Nějaké Slovomatu úplně jako úžasný, to bylo technologie a všechno, ale tohle to jako opravdu brzda. A takže právě jsem se řekl o to, že jako to trošku zanalyzuju, jestli to po nějakým způsobem přemigrovat. A protože ta přednáška se jmenuje, jak přemigrovat za jedno dopoledne, tak tady máte, vidíte, že 8 hodin ráno, v tolik většinou chodím do práce, protože je to nějaký článek o tom, že programátoři pracují v noci a by měli klid, tak právě jako největší klid v tom kanclu je právě 8 hodin ráno, že? Protože já právě chodím do kanclu v 8 hodin. Takže když jsem přišel do práce, tak jsem nahodil novou závislost, kdy byl stream. A zamyslel jsem se, co teda budu řešit, co všechno budu muset vyřešit při té migraci. A zjistil jsem, že to bude spoustu věcí. Budu muset vyřešit, nebo vůbec, jak to chci udělat, že já potřebuji nějakým způsobem přidat tam doktrínu, potřebuji, aby fungovalo staré řešení, abych mohl nové věci vyvíjet na novém řešení.
ale nechci přepisovat celou aplikaci. Jo, jako 60 tisíc řádkových pull request, to jako opravdu to. Jo, takže snažil jsem se najít nějaké řešení, které k tomu jde nějakým způsobem postupně. A přece jenom první nápad, koukuse, že jo. Nešlo by to přece jenom jako udělat všechno naraz, nešlo by to jako všechno jako anotovat a sice to, jako jestli to opravdu nebude udělat opravdu ten jeden velký pull request. No a to samozřejmě než nejde, jo. To je opravdu 200 enty, 150 repozitářů. A když se podíváte do repozitářů, tak tam byly SQLka, který bych měl přepsat do DQLka, tak jako opravdu hrozně moc změn naraz. Takže já jsem hledal řešení, jak na tu doktrínu jako přemýkovat nějak postupně, abych mohl nový kód psát. Na doktríně ale staré řešení nějakým způsobem fungovalo a postupně to staré řešení migrovalo na doktrínu. Takže jsem hledal, no, přemýšlel jsem, co dál, jo, takže přepsat všechno naraz to ani nahoru. Už máme půl devátý, takže už máme málo času. Další nápad bylo jako provozovat ty ORMka paralelně vedle sebe. To, co mám, že tak poběží na starém ORMku, to, co budu psát nově, to už budu psát čistě na doktríně. No jenže, první problém, že asociace. Mám novou entitu v doktríně, mám starou entitu ve starém ORMku, bude nějakým způsobem tak propojit a budu si tam moc traverzovat, že skrz asociace. No, ono mi to nějak šlo, že teoreticky můžu si do entity v doktríně injectnout nějakým způsobem starý ORMko, nebo jako naopak do starý entity, ORM entity manager z doktríny. Takže jako nějakým způsobem by to ORMkovat šlo, jo, ale takže jako už to vypadalo docela měně, říkal jsem si, možná to nějak bude. Ale pak jsem si uvědomil jednu věc. No, doufám, že to bude vidět. Když jsem se podíval do svých repozitářů, tak jsem si všiml, že v podstatě, kdybych já začal psát ty DQLka přes Query Builder, a tady mám zrovna situaci, kdy já vytahávám produkty podle nějakého autora, který komentoval ten konkrétní produkt. Doufám, psal jsem to z hlavy, doufám, že to je správně. Jo, prostě mám tam najoinovaný komentáře a vydávám si ty produkty, který komentoval nějaký konkrétní člověk. No ale představte si situaci, že vy entitu produktu už máte napsanou v doktríně, ale entitu komentářů máte ještě ve starém ORMku. Tak prostě v tuhle chvíli vy to DQLko nemůžete napsat, protože doktrína vám řekne, jo, ale já tam žádný komentáře neznám, že já tu entitu prostě neznám. Jo, a jste fajn, takže tohle řešení pak najednou jako taky jako se pak jevilo jako nemoc dobrá cesta. No a tak co teda, že jo, co teda? Přepsat naraz to nemůžu, provozovat nějak paralelně, to taky docela problém. Tak já jsem se vrátil ještě úplně k té původní myšlence, jako opravdu to nějak jako přepsat, ale ne tak, že bych jako všechny ty entity vzal a celý je přepsal, ale přemýšlel jsem, že bych spíš jako nějakým způsobem pohnul doktrínu, aby ta doktrína rozuměla starým entitám. To už je možná trošku lepší cesta. A tak jsem se začal na tím bárat víc, co by to obnášelo. Ale jako v podstatě jde o to, zajistit to, aby doktrína měla číst, nebo aby rozuměla vašim starým entitám. To znamená, aby se někde dozvěděla ty metadata, které potřebuje k tomu, aby tu entitu používala. Za druhý, musím vyřešit to, když používám ještě někde v těch repozitářích DIBy, někde používám už novou doktrínu, potřebuji, aby to měl nějaký společný connection, jo, když třeba používám transakce a tak podobně. Takže když se na to budeme podívat dál podrobněji, takže první fáze, jak teda napojit to mapování na doktrínu. Jak prostě naučit doktrínu pracovat s těmi mými starými entitami. No, tohle možná dobře, že nevidíte, protože tady jsem vám chtěl ukázat, jak nám to funguje ve starých entitách. Jak si naše původní entity, jakým způsobem definují to, jak se mají mapovat do databáze. My to máme, v tom starém ORMku je to tak, že máme tam v každé entitě tři metody. Jedna metoda mi říká, která property se mapuje do kterého sloupce v databázi. Druhá metoda mi říká něco úplně podobného, že která ta proměna je jakýho typu, tady je jako procento S, procento I, jako integer string.
Jo, a poslední metoda mi říká, jaký tam jsou asociace. Pak tam máme ještě nějaký protektiv, proměny, které nám říkají, co je primární klíčem a tak podobně. Jo, a tady ty informace, ty už nám vlastně poskytujou, to už jsou vlastně informace, které my potřebujeme mít v té doktríně. Jo, jenom nějaký způsob, jak je do té doktríně dostat. No a doktrína, že ve výchozím nastavení, ten driver čte vaše anotace. Je tam pak nějaký driver, který čte YAML, a je tam pak driver, který se jmenuje, myslím, že PHP driver nebo tak něco. A to je driver, který nečte ani anotace, ani YAML, ale přímo se dívá do entit, jestli tam existuje tahle metoda. Jo, od metadata. Bingo, že? To je úplně super. Protože já teď si můžu odevřít svůj abstraktní entitu, z který všechny ty ostatní entity dějí. A tam já si tuhle tu metodu můžu naimplementovat. No a tahle metoda samozřejmě v sobě se podívá na ty předchozí tři metody a z nich nějak poskládá ty informace a nastaví class metadata. Jediné, co jsem tady neřešil, že jsem tam nepřemapovával asociace. To vám potom později vysvětlím proč. Takže tady jsem přemapovával jenom ty informace ohledně těch proměnných. Takže v tuhle chvíli, když tady tu metodu máme naimplementovanou, tak už doktrína ví o našich entitách, ví, co tam je za proměnný, jo, takže už je to super, už to začíná aspoň trošku něco dělat. Už například, když se necháte jako generovat strukturu, tak už vám to jako opravdu něco generuje. A problém číslo dvě. My ve starých entitách používáme jako vlastní nějaký datový typy, který potřebujeme serializovat do databáze. Máme nějaký enamy, máme nějaký multi-enamy, což jsou speciální třídy, který už je prostě doktrína ani nerozumí. Místo datetime používáme datetime immutable a tak dále a tak dále. Jo, tohle je taky v doktríně úplně snadné řešení. Když si podítíte tuhle třídu, tak si naimplementujete sám vlastní serializaci a deserializaci z databáze do databáze. No a pak tyhle typy zaregistrujete v Neonu a najednou doktrína vám zase začne rozumět těm vašim vlastním typům. Takže super, už máme vyřešené dvě věci. Máme vyřešené to, že doktrína vidí naše entity, už dokonce rozumí i těm typům, takže už vlastně v podstatě už v tuhle chvíli vy už tu doktrínu můžete začít používat. Další věc je, že teď v tuhle chvíli máme v projektu vlastně dvě připojení, které vedou do stejného místa. Že mám tam starý dvě připojení a mám tam připojení to samé vlastně, ale z doktríny. Což třeba by mohlo dělat právě problém při transakcích a tak podobně. Ale od toho tady je taky úplně skvělý řešení, už kdyby doktríně už existuje extension, která vám právě udělá to, že všechny vaše připojení, které vy máte nastavené pro doktrínu, tak vám k ním udělá službu s tou connection, která je pod tím schována. Takže vlastně pak máte společný connection jak pro doktrínu, tak i pro DIBy. Takže už i tady tu věc máte vyřešenou. Tak a teď přijde to jako největší věc. Všude po projektu máme starý Entity Manager a my těch milionů řádků nechceme měnit, že? My potřebujeme nějakým způsobem dojít k tomu postupně. Takže nápad byl takový, že všechny instrukce, které půjdou na starý Entity Manager, tak ten starý Entity Manager je akorát přepošle ty instrukce do doktrinářského Entity Manageru, takže v podstatě bude to mít stejný API, jenom pod tím bude schovaná doktrína. Tady ukázka přibližně, jak to API vypadá. Jo, že klasika, že umí to vytahávat podle primárního klíče, podle nějakých parametrů, umí to mazat a tak podobně. A v tuhle chvíli, takže vlastně mým úkolem bylo do toho starého Entity Manageru naimplementovat znovu tyhle metody a přeposlat všechny ty požadavky do doktrináckého Entity Manageru. Jenže vám to nebylo úplně jednoduché, protože musíte zaručit to, že se bude používat jenom jedna identity mapa
a ještě to celé jako skloubit tak, aby to bylo funkční s tou naší starou 7 level cache. Nebyla to úplně sranda, ono to takhle vypadá, že vlastně, když to vrátím zpátky, ono to vypadá, že vlastně je to get by primary, bude vlastně v podstatě jenom volat na doktrinářský entity manager get by ID, nebo jak to tam je. A ono tak vůbec není, ono to jako daleko složitější, jestli to podívám to před sebou, ne. Tak jako v podstatě já tam musím ošetřit to, jestli už ta entita je v identity mapě, jestli náhodou není second level cache. Prostě tady ta metoda, jenom implementace té první metody, je asi na 50 řádků, takže nebylo to úplně jednoduché. Ale když se vám to podaří, tady ty všechny metody správně naimplementovat, tak vlastně najednou celý projekt začne fungovat. Najednou vlastně všechny požadavky, které se dřív měly v tom vašem starém ONFku, tak jsou přemapovány do doktrín. To je úplně super. A dostáváme se k poslední, trošku je poslední zásek, který já jsem hodně dlouho na něj přemýšlel. A to je to, jak pomocí těch asociací provázat starý entity s novejma. To už to je jako docela problém, a ten problém je hlavně díky tomu, jakým způsobem jsme ve starém ORMku ty asociace používali. Ono to v podstatě každá asociace, která byla too many, tak byla reprezentovaná nějakou statickou třídou, nějakým listem. Jo, jako je to hrozný, jo. Právě proto se toho chceme zbavit. A tyhle ty listy měly na sobě nějaký magický filtry, mohli jste si na něj naimplementovat nějaký gettery. A největší problém bylo to, že oni sami v sobě uměli cacheovat. Takže jako nebylo lehký se jich zbavit. Prostě kdybych tady tu funkcionalitu chtěl nějakým způsobem přemigrovat na doktrínu, tak fakt nevím jak. Takže jsem se rozhodl, nebo jsem vlastně o tom přemýšlel, ono v tom listu je schovaný starý entity manager. Jo, ten je tam, jo, je to peklo, je to přes environment globální, tam prostě si vytáhnu starý entity manager a jeho používám. Jo, tak je to šílený, ale prostě v tuhle chvíli, tím, že už ten starý entity manager přesměrovává ty požadavky na nové, tak nám vlastně i ty listy fungují. Takže vlastně, vy když pak máte asociace mezi starýma entitama, tak vám to stále dál funguje. Když vy ze starý entity uděláte asociaci na novou, tak vám to bude taky fungovat. A jakmile budete psát někde bokem nový kód na doktrínu, tak tam už budete samozřejmě používat klasický asociace, který znáte z doktríny. Takže i tohle to máte vyřešení. A jako tady podle hodin už prostě ten hackathon, že to dopoledne už se jako opravdu blíží do konce. Ale jako nakonec zjistíte, že tady těch pár kroků, který jsme udělali, tak vám v podstatě stačí na to, aby vám váš projekt fungoval na doktrínou, když jste ho předtím měli poslední třeba na Vibi, Net Database, nebo LeanMapper, nebo čímkoliv. Jo, takže si myslím, že tady ta cesta toho, jak k tomu být postupně, se mi docela líbí. A jenom abych to shrnul, co teda všechno bylo potřeba udělat. V podstatě jenom napsat si vlastní metadata driver, který vám bude číst entity starý a bude nějakým způsobem mapovat na doktrínu. Vyřešit to, aby vaše starý ORMka nový, vaše to předchozí řešení, aby používalo stejný connection. Naprogramovat si vlastní datové typy a pak akorát zajistit to, aby váš starý entity manager nebo cokoliv používáte, tak aby to překládalo ty dotazy nového. Samozřejmě tohleto řešení samozřejmě není pěkný, že jo? Zůstává tam starý ošklivý kód, kterýho jsme se tímhle nezbavili. Ale co nám to umožní, je to, že ten nový kód, který bude vznikat, tak už ho můžeme konečně psát na doktríně, můžeme ho psát architektonicky dobře. A ten starý kód, který to jako zůstalo spoustu věcí, které se chceme zbavit, tak se to bude zbavovat postupně. Takže doufám, nebo je tu z vás někdo, kdo třeba podobnou věc plánuje řešit? Můžete se přihlásit? Takže všichni běžíte na doktríně, jo? Že jo? Z čeho migrujete? No tak z těch, že jo? No takže každopádně, kdyby někdo měl třeba nějaké další dotazy,
protože já jsem tady samozřejmě zmínil jak jenom povrchově, jak to jako principiálně, jak jsme postupovali. Takže... To je tady, jak jsi měl motivaci k tomu, jak to udělat za to dopoledne. Jako jestli ti bylo řečeno, že pokud to nevymyslíš do oběda, do pátku, tak prostě zůstáváme při starým řešení a máš spolu. Ne, takhle to je. No, tak ono to zase na ten půl to bylo, já jsem to ani nečekal, jo. Ono na to, právě jsme se jako bavili spíš o tom, jestli to vůbec půjde. No, takže vlastně to dopoledne bylo jenom o tom, že jsem to měl prozkoumat, ale já jsem na to dopoledne vlastně udělal nějaký prototyp, který opravdu jako reálně fungoval. Takže to jako by spíš byl boční efekt, protože se to stihlo za dopoledne. To je takhle, ještě taková přeštíčka na dortu. Jo, přeštíčka na dortu, ještě to není nasazený. Třeba dopad na výkon, když to bude mít, protože prostě najednou budete prostě, když se napíšete ty pisky o rovna, ty vy, ty pisky, ty takhle jako ručně nakloněný cenění, o rovno se to zprásení, ale vy je jako řádově, když to je něco málo, ale když to je prostě, když to bude jako o rovno menší, to je jasný, ale ty přínosy jsou prostě daleko větší, než to, že to bude jako tej svací komalý. Já se spíš myslím, že to, jak tam máme najednou tu naši vlastní nějakou second level cache a podobně. Takže ty doktríně je to vyřešení daleko líp, jo? Že my třeba si musíme ručně hlídat to, že se to invaliduje a tak to. Takže jako z hlediska toho programátora a toho udržování kódu, jako ta doktrína je úplně někde jiná. Ale tak je to třeba myslím na to, že nějaký krak na vaše programu si to pozná to svou a ona tě v nějakých věcech třeba sváže a v nějakých věcech to třeba zlepší. A co se týče architektury, si myslím, jako, že to jako, i to staré řešení právě jako nebylo úplně špatné. Takže já děkuju a jo, dotazy. Já dokonce chodím ještě dřív trošku, ale nechtěl jsem to zprudit. Mu říkáme, že jít ne. Jo, jednou ještě tam nebyla ani vrátná, takže jsem to zprudil. No v podstatě, já jsem nad tím přemýšlel docela dlouho, protože tady ta věc mě jako na tom celém projektu opravdu hodně vadila. Takže já jsem jako už dlouho předem jsem různě promýšlel, jak by se to teda jako dalo udělat. Ta otázka zmizla. Jak dlouho trvalo přepsat unit testy? To psal kdo? No, no, to je taky z jeden z důvodů, proč vůbec chceme migrovat na doktrínu, protože v podstatě to původní řešení úplně znemožňovalo psát unit testy. Jo, tím, že to byl active record a vlastně veškerá logika byla někde ve fasádách a podobně, tak jako těžko se na to psali testy. Takže co od toho teď očekáváme, že právě s novým kódem přibude i spoustu unit testů. Takže možná i díky tomu, že právě tam byla ta otázka, jak nám dlouho trvalo přepsání unit testů, no tak v podstatě jako moc dlouho ne. Děláme v PAPN. No, to je... je to kousel, vaše kurcha, který někde není. To je jeho knihovna, která v podstatě vám reprezentuje nějakou jednu konkrétní hodnotu. Je to prostě objekt, který reprezentuje jednu konkrétní hodnotu, nemůžete dát do ní jinou, než který má nadefinovaný, že jsou validní. Jo. Když tak, nevím, kdo to otázku pokládá, když se za mnou staví, tak já mu ukážu, jak to je řešení, jak ten myšlen. Zápasili jste s nějakou duální vazbou bytky? Ne, nevím, nějaký problém s tím? No, třeba ty J, one-to-one jsme měli tady tedy komplet přepisované one-to-many. Protože one-to-one vazba ti dělá strašnou korné u query builderů, že když ji jako nespecifikuješ, že třeba objednávka má užívat na query builderů. Že když máš špatný směr vazby, tak to doktor nějaký věcí načte jako tu druhou vazbitu, aby jako měla validní konzistentní stav. Že neví, jestli druhá existuje, tak to zkouší načíst. Takže když tam fakt ten dotaz v době položíš a době tam v době, jestli uděláš vyloženě vazbu, tak ti pak nakládá jako jedná funkce. No tak vlastně teď, jak o tom mluvíte, jak jsem si uvědomil, že tohle problém tam nemáme, protože právě ty asociace tam zůstanou řešení, to jejich řešení bude pořád starý, přes ty listy. Jo, nebo přes ten starý entity manager. Takže my v podstatě, když budeme psát ten nový kód, kde budeme používat tyhle ty nové vazby z doktríny, tak že se potom pobavíme a už taky řekneš, že se to tam teda přes to problém. Ale ten problém prostě teď momentálně tam není, kvůli tomu, že ty asociace jsou ještě staré.
No. Jo, no, tak to je, no to bych chtěl. Jo, kávě. Tohle bych reálně přistává. Tak zase, jo, když tak se za mnou stavte a už, když uvidím kus kolu, tak třeba jako něco vymyslíme. Ne, vždycky o, tady to je všechno o konkrétní situaci, jak ten projekt máte naprogramovaný. A je vždycky situace od situace. Ano. Máte teďka reálně 54, jsem teď koukal. Což je docela drsný, jsem nečekal. A pojde jsme jako posledně přepisovali. Já jsem první věc, že to byla psaná na Lily, bez nějakého orienta. A nahoře jsme tam do Klínu přepsali, jsme dva renty, a potom se přepisovali další, že jo? Takže to pojde. Takže jako jste to měli paralelně? Vlastně. Jsme tam přišli měli orienta, jsme tam měli jenom doloženě jako takový jednotý, ten starý styl těch modelů, přesně doloženě, tak to se prostě udělala se entita, udělala se k tomu paket nějaká, a teď se prostě ty věci přesouvaly a z toho starého se mazali, že? To se může dělat prostě nějak. Ale ono by to asi nás nešlo, jo? Tím, že jsme prostě ty starý entity měli a existovali a museli fungovat dál, tak nevím, nějaký části systému by to třeba šlo používat paralelně. Tam, kde, jako, kde ta logika na sobě nějaký těch dílčí částí jako nějak nesouvisí, tak tam by to možná šlo. Ale... Tak máš v tom systému, tak se máš nějaký subsystémy, že jo? Třeba komentáře nebo něco, tak část toho částek, pak to byla čtyřicet rozpory. Asi by to taky šlo. Ono asi možná stejně takým způsobem dál budeme postupovat, že? Protože tohle, co jsem ukázal, tak my vlastně všechno máme původní, jenom to je všechno přesměrovaný skrz doktrínu, takže asi to, co ty říkáš, tak tím bude postupovat dál. Tak jo, jestli to je všechno, tak já vám děkuju. A když tak si to vypadá.